finalistkou, kterou vám dnes blíže představíme, bude Denisa Grossmanová, číslo 2. Jsem normální holka, která si jde za svým a myslím si, že jsem bojovná. A to bych chtěla taky předvíst a ukázat. Jak dlouho se věnuješ modelingu? Vůbec jsem se nevěnovala předtím, než jsem přišla do této soutěže. Byla jsem na jedné soutěži krásy, tak mě to nějak chytlo a začala jsem chodit na castingy a nějak to vyšlo. Znáš nějaký vtip? Jdou dvě myšky a jedna tý druhý misce říká, hele, mám novýho přítele. A ona říká, fakt jo, a jakýho? No, ty vogy, ukážu ti fotku. Počkej, to je netopír. A ty vole, on mi říkal, že je to pilot. Je, pardon.